A nyní můžeme pokračovat tím Landstrotem. Začněme opět tím vývojem. Ten Landstrot, prosím vás, přátelé, ten, který tu vidíte, půdorysem zhora. Když by tady zůstala tady ta odfrézovaná část, tady ty 2 mm, tady je to takhle odfrázované asi 2 mm, tady tenhle, tahle část od toho mého nechtu k té stěně, tak se jedná o klasický nástavek, originální Landstrot, neboli rámečky. Zase mají rozměry originálního Landstrotu. Vnitřek, vnitřní světlost je 375. Tak, jak je originální světlost vnitřního nástavku Landstrotu. Dříve jsem ho měl vlastně nefalcový. A potom jsem s ním kočoval. A používal jsem různé kurtny. Posléze jsem zjistil, že kurtny to asi není ono. A vyrobil jsem, nakreslím, takové, bych řekl, pacičky. Takže byl takový nástavek. A tady byl vlastně druhý nástavek, takhle, když to řeknu. A tady na tomto nástavku byly takhle jenom na předku a na zadku. Jenom na předku a na zadku. Tady to bylo prostě na doraz z boku, tady byly takhle dva šroubečky a byly pacičky, takže v řezu to vypadalo takhle a tady byl takhle, pardon, já jsem v řezu chtěl podrobně to nakreslit, že to bylo o 2,5 mm odskočené a takováhle pacička byla. Tady tohle je vždycky 2,5 mm. Ono je to rozdíl i když se podíváte na tenhle rozměr, vůči tomu rozměru, který máme ze spodu, tak tahle šířka je vždycky o 5 mm větší než tahle šířka délka nebo tahle šířka délka. Aby to na sebe pasovalo, tak klidně si to udělejte, ale nemohu takhle z boku na to dát prostě latěčku jenom takhle z boku na ten nástavek, že to na sebe bude držet. Je potřeba tam udělat to vybrání. Takže liší se to 5 mm dohromady, protože 2,5 a 2,5. A tohle to byl první bod. Ještě mám, tady na zahradě by se to našlo, kde je vidět ještě, když se ty nástavky natírali, malovali, tak vlastně tam bude vidět, jak tam byly přišroubované tady tyhle pacičky. A v té době už jsem měl 39. Tyhle ty 39, falcový, 10 mm jsem měl. A viděl jsem, že to poskočí a jako stane se někdy, že to uhne, těch 10 mm. Říkám, já bych chtěl větší ten falc, takže jsem začal tady těma velkýma, vysokýma packama. A pak si říkám, fajn, tak já to udělám stejně u toho Landstrotu, ale chci to vyšší, takže bych tady udělal prostě to celý vlastně a ty pacičky boční, aha, ty bych mohl vlastně skovat, ale ty přední chci tady nechat tohle široké. Takže já vám zase podám ten nástavek 39, abyste se podívali, proč vlastně jsem tam udělal tu lištu dopředu. Že není ta lišta z tam dovnitř. Vidíte to? To je ten rozdíl. Tohle se láme, tohle už se neláme. Takže já jsem proto udělal tuhle lištu čelně, ta je normálně na tom našroubovaná. Padá to. Ta je na tom normálně našroubovaná. A ofrézoval jsem ten falc, ten jsem ofrézoval, ty 2,5 mm.
A z boku jsem ofrézoval celou tady tu boční stěnu a zase tady zůstává nějakých 12 mm. A to se zase neláme. Tady jsme to doplnili šroubečkem ještě pro jistotu, aby to tak lépe drželo, ten rožek. A je to opravdu, nechci říct, že se nerozlomí ani jeden za rok, to bych lhal. Ale úžasné. Plus k tomu nastoupilo to, že tento falz je dostatečně vysoký, takže když na to dám vlastně to víko, tak úplně v pohodě, to tím můžu přikrýt, zůstává mě tu zase na rozpěrák, i tady to zůstává na rozpěrák, proto je tam jako kdyby vidět jako taková škvíra. A to je vypočítaný úplně schválně. Jo, to tady vidíte, že prostě vidíte úplně z lehkostí. A to je u i39. Úplně z lehkostí tam zastrkují rozpěrák. To je spočítaný, aby to tam vzniklo. Plus samozřejmě konstrukce těch lišt uchopových, tu jsme si říkali. No a když na to dám tu střechu i s tím plastem, tenkým, 30, no tak je to dostatečně vysoký, tady to uhýbá, takže ta střecha prostě končí tady, anebo přesahuje, dokonce jsme je dělali tak, aby nám přesahovali přes ty uchopy. Takže zase úplně v pohodě. To jest k tomu vzniku toho mého Landstrotu, opakuji, vznikl úplně z originálního Landstrotova nástavku. 25 falc, načela a tak dál. Desítku jsem potom prostě nechtěl. Tak, rámkový míry nepoužíváme 13,7 a nevyrábíme. Ta se používá v originále na plástečkový metr, říká se, že je tam hodně dřeva a tak dál a tak dál. Ty klasické výšky jsou 15,9, 18,5, 23,2, 28,5 ale děláme dvojnásobek vlastně té 15,9, 32,5, protože víte vlastně, že rámková míra 39, 34,7 vznikla tím, že jsou to dvě 39, 17 plus včelí mezera. A tady, když se spočítáte, tak je to 2x16 minus 2 plus 7. 31,8 plus 7 je 32,5 cm. Proto je ta výška 32,5. Je to teda... Můžu se přiznat, že jsem to snad ještě ani v tom Německu neviděl, ale nejsem si jist. Možná ano. Takže ty míry... Jeden čas Česká republika byla proslulá několika propagátory těch 18,5, ty ale víceméně tak nějak usnuli. Oni totiž jako kdyby nemají. Oni mají kubaturu téměř stejnou jak 39,24. A ti, co chtěli jít do nízkých nástavků, očekávali snížení hmotnosti. Takže 18,5, ano, pro jednu nástavkovou výšku včelaření je to prostě ideální. Je to ideální, kdy na těch 18,5 znám několik včelařů, kteří používají jednu rámkovou míru, nechtějí do kombinovaného, ani se jim nedivím, protože na té 18,5 to šlape relativně dobře. Dá se to, je to snad o 5-7%, neberte mě za slovo, o něco lehčí než 39,4, záleží kolik rámečků s kolika srovnáváte, ale nicméně je to víceméně na ústupu. Většinou se setkám s lidmi nízkonástavkáři 15,9, což mě jako překvapuje, protože, no, nepřekvapuje. Já jsem byl také nízkonástavkář 15,9. Byl jsem optimalista po ptáčkovi čtverce. Ty víte, že už jsme rozebrali a pár z vás je za 50, 150 nebo kolik korun odvezlo. A byl jsem nízkonástavkář Landstrotovi. Bez falců, posléze falci a tak dále a tak dále. Napřed se dělalo vyfrézování na úchopy, tak jak jsme vám před dvěmi videí ukazovali s Lubošem. Takže se frézovat, tady to máte. Tady máte vlastně
Dřív jsme dělali tohle, tyhle úchopy jsme frézovali do čela. Také. Napřed se frézovali, zase má to svůj vývoj. Jo? Tady se jedná o ty takzvané vyfrézované úchopy. Dřív to bylo čtvercové, no, obdélníkové, ale všechno pouze takhle byl oblouk. Jo? Dneska v tom půdorysu nebo v tom řezu je to vlastně takhle. Takže takhle krásně těma prstama vlastně, jo, když mě vidíte, tak těma prstama a já se nedotknu hrany přesně, protože je to tupý a krásně si vlastně chytím, takže můžu takhle udělat těma prstama. Jak mají být ty úchopy daleko? No mají být daleko tak, aby když to chytáte, abyste si to krásně chytli do ruky. Teď je to trošku víc, protože je to s tím plastovým bíkem a teď je to na ruku úplně akorát. Takže de facto by si to tam měl každý vyfrézovat podle své ruky. Dámy by to měly výš, pořádní chlapi by to měli níž. To je přizpůsobení úlu svým fyzickým proporcím. Takže to je výška úchopu. Také kluci vyráběvali dřív na těch plastových vprostřed nějaký úchopy a tak dále. Všechno jsme vyřešili tím, že ty úchopy jsou v té správné výšce vůči, nebo ty úchopové výfrezy vůči úchopu rukou. Tak, to byl k tomu vzniku a teď opakuji znova podrobně tady tomu všemu a všem těm vašim variacím, které máte, se budu věnovat na těch kurzech. Tady třeba se věnuju spíše teda těm úlům, těm technickým parametrům. Ty si můžete nahledat na YouTube, ale zase takové ty obecné náhledy, které jsme probírali tady tohle z toho obecný, co jsme probírali už z kraje roku, tak to je právě dopodrobná rozepsané v tom kurzu právě vždycky teď lednovém, co teď bude probíhat 26, 27, 28 leden tady a na těch přednáškách jak v Litvínovicích, tak vlastně v Velkém Třebešově. Tak,